Ale ty si to nemůžeš pamatovat, ale byl jsem tady před 5 lety. Já si to pamatuju. Tady jsem seděl. A přinesl jsem ti ten první díl a vytahoval jsem se, jak prostě tohle, a pak přijde druhý díl a třetí díl a tady je. Tady je. No. Ty si to nemůžeš pamatovat, ale ty jsi byl kdysi u pilota tohohle pořadu. To si pamatuju na lávce. No. No jasně. Proto my tě sem furt bereme. No, no tak to jo, stará láska nerezaví, no. Já vím. Ale to vím a ty jsi říkal, že bude to trilogie, nebo si jasně, tak se snažil jasně, tvářit. A že to potom vstoupí jako do čítanek, to zatím ještě není, jo. Není. Ale no. To je otázka času. Zase. Pořád hraješ ten jižanský rok, nebo jak tomu říkáš? No tak se žlutým jsem hrajem pořád, no. No. To ale samozřejmě. Tak ty máš žlutý psa a ještě máš druhou kapelu nějakou novou. Hele, no tak ne, tak žlutý pes samozřejmě, teď máme letos 40. výročí. Čirou náhodou 28. února v Malostranské besedě hrajeme, bude to úžasný koncert, ne jako ve všichni se tam nevejdete. Že jo, ale přijďte každopádně, 40. výročí, hrajeme furt, ale protože já jsem se rozhodl, že se naučím hrát na kytaru, je to těžký teda, jo, tak jsem řekl pár kamarádům, že bych s nimi rád jako brnkal, oni se mnou brnkají, no a to mě baví teď momentálně tím jako tak trošku žít. To je ta další kapela. Tak, teda. Tak, tak. No ne, ale tohle ty výročí, to teďko se rozmohlo, všem si z toho v té hudební oblasti, to jsou 40-letý, 30-letý, hodně takový jako... 55. No, hodně, jeden tam měl. No, hodně letý jako výročí, ale je pravda, že oni ty kapely, zpěváci a interpreti mají svoje publikum, takže oni na ně lidi přijdou. Je to tak, je to prostě tak. No. A ta lékařská věda prostě je tak úžasná, tomu že, pomáhá, že ty kapely pořád hrajou. Pořád hrajou, no, no. No, ale tak ona druhá věc je, že nejen lékařská věda, ale ještě tady je řada odborníků výborných. Tebe taky tebe dělal pan doktor Pirk, ne? Ano, prosím, ano. No. Zdravíme pan doktora. No, no tak ty seš jaksi z elitního místa opravený. A od té doby žádný problémy? No ne, tak to víš, jako to vstávání ráno, jako, ale zaplať pámbu teda, zaplať pámbu, no. Počkej, vstávání jako problém, jako no, lékařský? To ne, lékařský, ne, tak jako psychický. Jako. No to mám od dětství, ale. To jako od dětství je vstávání odporný. Než se z toho vyhrabeš, to je hrozný. Je pravda, takzvaně než vyjedeš z vozovny, trvá to díl, protože tam je, a někdy jsou zadřený kola, tak, že jo. A tak nic máš nalítáno, prostě, tak to těžší. No. No ale tak na druhou stranu, jižanský rok ti zůstal. No to jo, zaplať pánbu. Jo. A to tady vlastně, ten žlutý pes je v tom takovej jedinej, ne? Nebo no, takový dominantní. Ty kytaristy to tehdy napadlo. Já jsem to vůbec neměl v úmyslu. My jsme začínali s Ivanem Hlasem, měli jsme takový ty folkový písničky, tohleto tam, a pak přišli tři frajeři vlasy až na prdel a začali hrát na ty kytary a bylo to ono, člověče. Ne, ale mě napadlo, kdybys byl někde, jestli to můžeš vypnout. Jo, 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 jo. Tak když člověk překládá třeba, že jo. Tak tam to nejde. On to neříká. A ty ještě překládáš? Málo, málo. Jo. No ale při tom překladu tam bys to ani nestihl, že jo. Leda, že by to stylově si to žádalo. Jako, jo, že jo? Bys to doplnil. No v té angličtině mají taky takový vycpávkový slova, jo, tak on by se to dalo. No. Hele, angličtina se taky nějak vyvinula, čeština se dost vyvinula od té doby. Jo, no tak čeština se tak jako teď to, jak to slušně říct, jako se mění, no. No. Se mění, vstupujou ty hrozný nový slova. Prostě a co tomu říkáš, jak se tam dělá takový čekni to, jak říkají Češi? Čekni to, veď, no. No nic moc. Ty seš jako malinko i do Hocmana chvílema, jo, jo, teď jak jo, jsi to, no, čekni no, to, no. Hostinec u nudle. Čekni to, člověče. No ale jak, víš, jak se dávají ty anglické výrazy? Musí se to umět používat. Jako. Když to musíš, to prostě, to je stejně jako s těma vulgárníma slovama. Prostě někdo to umí, od něj se to prostě bere. A od někoho a od nikoho ne. Jo. A to je s tímhletím taky. Ale ty furt víš, co se vystříne. Před tou show si tady dvakrát prošel a furt si říkal hlavně, jestli přijdou. No tak když je v televizi hokej, veď, nevím, co, tak málo chodí lidi do divadla. Ne, to já vím, to je správný reflex, to já ho mám taky, no, hlavně no. Jestli přijdou. A teďko zase už víš, co vystřídeme, je vidět, tak ty jsi byl porodce. Lehonce, no, lehonce. To, hele, když jsi dělal toho porodce, to tě stříhali hodně asi, ne? To mě natáčeli. Ne, já myslím Superstar a tohleto, víš? Ne, tam to všecko. Nechali, jo? O tom to je, jako no. A ty jsi dělal porodce v Superstar a pak ještě? Ne, jenom Superstar, jenom, jako, Superstar. jenom to no. A žádný ty talenty a tohle to ne. No tam jsem dělal po roce já zase. Dělal ty, no jo, no. Ono tam muselo jít nahoru. No, už, jako. Došli lidi, to je jasný, no. Ne, takže jenom tohleto, no, jenom tohleto. Milionáře jsem ještě dělal nějakou sezónu. Milionáře, no, já věděl, no. Že ještě něco si dělal, no. To je dobře, že už krásný tam děláš. Krásný časy tohleto, no.
Krásný časy. Krásný časy. A počkej, ale já jsem se ptal na něco úplně jiného. Jo, jak to bylo s toho? No, tak to paměť už ti nejede jako těla teda, člověče. Ne, my jsme trošku ujeli do té šatny tam, ne, ale... Já nikam neujel, tam jsi ujel ty, no, ale pravda, ty jsi no, zapomněl, na co jsem se ptal. Viděl jsem tebe, tak mi tam prostě naskočilo to. No. A ne, to bylo jinak, to bylo prostě... To je doba, kterou, tyhle, 68. rok, že jo, jako... No to období, jsem byl mimino. Období svobody, prostě český národ se nadechl, i mě bylo 17, bylo to nádherný, cestovali jsme po Evropě a tohle tak. Přijeli ruský tanky, spadla klec a my jsme byli úplně v pytli a kolem v těch studentských klubech, co jsem se protloukal, byl takový jeden Američan a ten říkal, vy jste kluci takový smutný, že nemůžete do té Ameriky, já tu Ameriku přivezu k vám. Tyhle, a on to udělal. V 71. roce přiletělo letadlo do Ruzyně normálně. Tam 100 krásných holek s kytarama, dlouhýma vlasama zpívali. To byl nějaký sbor z Gimplu u New Yorku a my jsme do toho úplně takhle spadli. Jako. A 3 neděle jsme vlastně byli v Americe. 3 neděle jsme byli v Americe, jezdili jsme s nimi po Česku. A tam je ta ženská někde. No a jedna z nich byla tato Terry. A jsem teď, rád, že jsme a se tam ono to, ono, oni, a oni pak odletěli, rozumíš? A to byla ta chvíle, kdy jako člověk je úplně vyřízený. A tam jsme se seznámili a ty 3 díly jsou o tom, jak jsme se v průběhu těch 45 let prostě třeba někde potkali. Celkem za 45 let 4krát. Slušný intervaly jako, slušný intervaly. No a teď prostě po 45 letech ona se vrací do Prahy a tím končí tak nějak. Hele, co jsem ti chtěl ještě říct. Ježišmarja. Ne, tady je taková parta, která mě napodobuje, ale myslím moc dobře. Ano. A oni natočili takovou, já jsem to viděl nedávno na YouTube, oni si dělají prču, jak já tady dělám ten pořad, a jako hosta tam mám tebe. Nekecej. A tebe dělají ještě líp než mě. A kdo to je? A kdo to je? No to mi je, tady sem pozvem. Ty tady dneska budou? Dneska ne, ne. Ty tady budou potom, aby si to lidi mohli pak porovnávat tebe ale originál, ne, mě originál ne, a někde... tebe napodobenýho a mě napodobenýho. To je dobrý, a to je vidět někde, tak vidění? Je. No a teď ti to nebudu říkat, my je sem pozvem a oni to tady předvedou. A tebe dělají dokonale. Mě dělají moc dobře. Aha, ale mě dokonale. Já se dobře dělám. Já jsem chtěl říct, ty se šlechtkej, no. Postačí klobouk, trošku účet, tohle. Teď ten já vím, no. To. A nemohl bys to povodkryt malinko, ten klobouk, ale jenom ne, tak. Ne. Co, že jsme se jukli, co se ale děje. Ale ne. Si tam si Ondřej, kousek nahoru. Tak když ti šaní slunce do toho, no, malinko takhle. Protože, rozumíš, člověk tě zná celý život, ten v obličeji jenom takový ořízlej. To není pravda, jestli máš... byl minule, jsem tu byl bez klobouku. Já vím, a nebylo to ono, no. Že jo, proto jsem si ho vzal, Malinko jenom, tak... Tak ale. Trošinku, no. Tohle je maximum. No, ale tak Miluška je jinak herečka, že jo? Vystudovaná herečka. Má ty falešné představy, že když to vystudovala, že jí to půjde, ale něco... To mě vysvětovala v rádiu a ty, co to nevystudovali jako třeba já, tak jim prý není rozumět, nejsou slyšet, jak jste to říkala. No, já jsem neříkala vás, ale... Na mě ne, no tak no to ještě, ne, no, tak to jako říkala to, mě. To by mě ani nenapadlo, že jo. Ještě, abyste to říkala mě. No tak, ale tak jako na divadle opravdu si myslím, že je fajn, když to je herec, který aspoň umí mluvit. No, herec, který umí mluvit, no. To je na divadle opravdu fajn. No. Ale jeho předchozí studia v tom nemusí hrát žádnou roli. To nemusí, ale na té škole vás to tak jako s velkou pravděpodobností naučí. Dobře, já bych vám jmenoval celou řadu geniálních českých herců, kteří měli výrazný vady řeči a mají a jsou to vynikající herci a to teď nebudeme zdržovat. To si budou pouštět v Americe a budou slinta, jo? Ale já budu za váma jezdit do kriminálu. Pozor, něco se rozbilo. Ano. No, tak já se z vás, no, protože opravit, já tady pláču. No, no jasně, to je... Tak je tady teplo. To je hrůzou, tohle to teda znám. A hrozně se směju. Tady ten hrůzou. Větrák puštěný, ne? Ten větrák, jo, ale on je danej na mě. On chladí mě, no tak my nechladíme hosty. Děkuji. Ale já jsem se z toho orosila. To nevadí, Miluško. No ale jak dlouho to budete dělat asi? Celou dobu, děkuju. No, bylo by to dobrý. Ty můžeš přečíst knížku zatím, jo. Máš tam knížku, jak si... Přesně. Že si zatím... Když si otevřete okurky k tomu. Že bych hltal posledního hejmu.
No, ale vy jste teďko byla, vy jste byla na dovolený, jste mě říkala v rádiu, vy jste byla i v Číně. Ano, no? Ano, my jsme byli v Číně, ne tak úplně jako úplně dobrovolně. Jste byla v Tajsku a pak kousek. My jsme letěli do Tajska a měli jsme přestup v Číně, no, a to samé zpátky. Tak v Číně budila jste rozruch? Ne vůbec, jako to ne, ale Číňani zbudili rozruch u mě, teda musím jo. říct. Ale my jsme asi měli smůlu, jako my jo. jsme fakt tam potkali hrozně divný lidi. A pardon, kde to bylo, na letišti no? I na letišti, i venku jo. ve městě, my jsme se ubytovali v jednom hotelu, který nesl název International Hotel. No. Tak jo, a ubytovali jsme se před Booking, že jo, takže jsme mysleli všechno v pořádku, no. přišli jsme tam, Booking nefungoval, nikdo na recepci nemluvil anglicky, nevěřili nám naše pasy, protože Česká republika samozřejmě ji neznali. A když nás ubytovali... Ale to, že nás Čína neví, kde jsme, je pro nás výhodný. Jako jo, ale já jsem myslela, že pan prezident tam jezdí a že tam je známý, jako nějak jako krteček třeba, nebo tak. To je možný, no. Ale nevím, jestli jezdí do tohle hotelu teda zrovna. Jako v Číně se ztratit není těžký. No. Ne, no a potom jsme měli problém se z toho hotelu jako odubytovat a jet na letiště, protože se tam změnila směna a ta slečna, co tam byla, tak po nás chtěla víza, který my jsme samozřejmě neměli, protože na 72 hodin nepotřebuješ vízum do asi 5 měst v Číně. A nechtěla nás pustit, furt tam něco s nějakýma papírama, a pak odběhla a přinesla jiný papír a tam bylo spoustu těch znaků a řekla mi, že to mám podepsat. Tak jsem to podepsala za celou tu naši skupinu. Já se trošku, aby nás pustila na letiště, co se fakt potom stalo a přijeli jsme na letiště a normálně jsme odletěli do Čech, trošku se bojím, co jsem to podepsala. Jo. No. Takhle, jestli je to vstup do strany. Ne, to je vzdávám se veškerého majetku. Jo. Ve prospěch a tak dále. Dokonce bych řekl, že bude ještě horší, jo. že to je přihláška do pracovního tábora. Tak se nedivte, až budu chybět na frekvenci, protože... Svědomitě vyplnila. On vám posílá fotografie se zastřelenými zvířátky. Taky no. A má na sobě pušku na těch fotografiích? Taky no. Jo. Míří někdy do objektivu? Zatím ne, mám to očekávat. Ne, já se ptám, a kolik fotografií takhle dostanete z lesíka během třeba měsíce nebo roku? Ne, tak třeba jednou za měsíc. Jednou za mě přijde nějaké mrtvé zvířátko s paní. S bývalým manželem. No ale tak on chodí do lesa jenom střílet, ne? Ne, on je myslivec. Tak tam chodí i krmit. No tak to jo. A on, ale on nebyl předtím myslivec. Ne, předtím ne. On z vás se stal hajným jako vlastně. No. To je velmi zajímavý příběh. Je smutnej, no. A tenhle váš nový přítel, teďko, ten je zatím v pořádku? No ne, až se vám objeví v zeleném klobouku doma, tak bude jasný, že to bude ve vás. Takhle, sleduju tu zelenou. No, to hlídejte. To jakmile si tam dá jehličí nebo větývku, tak je jasný, že to je ve vás, ano. Ne v nich. Ano. A po výrobě takových 3 až 5 myslivců se ozvěte potom. Protože to byste byla unika. Bittnerová výroba myslivců. No, ale takhle, když už jsme teda u toho, tak ano. ten váš nový partner, jak ten je na tom se zvířatama? Takhle, ptáte se na to, jestli se fotí se zvířatama? No tak... Vy jste mě vysvětlila, že váš první manžel je vlastně myslivec. Ano. Takže bych to nebral, že se fotí se zvířatama, ano. ale fotí trofeje asi, ne? Ano. Nebo případně, když čistí les. Ano. No a tenhle ten váš současný jako? Les nečistí. Ne. Ne. A vy sama... Ale já nevím, zase nejsme spolu celý den, že jo? Takže... A vy máte sama nějaký zvířata doma? Ano, psa. Psa? Ano. Psa, krysaříka, je to něco mezi veverkou. Já vím, co je krysařík, no. Netopírem. To, u toho, u krysaříka je slovo pes jako trošku přehnaný, ale nechme to tak, no. No, děkuju. To by se panu Antonínovi nelíbilo, to, co říkáte. Takhle máte ho pojmenovaný. No jistě, jmenuje se pan Antonín, aby měl větší sebevědomí, když je malý. Pan Antonín. Ten pes, jo. No, no jistě. Ono je vidět, že tam jsou nějaký...
Ona s ním jde na procházku a křičí, pane Antoníne. Do toho se otočí krysařík a večer přijde pohlednice s bývalým manželem, jak zastřelil srnu. No a ráno jdu do rádia za panem Krausem. No až ten krysařík bude mít ten zelený klobouk, to bude síla, tyhle, no. Ne, ale, dobrý nápad. Ne, ale vy jako, tak jako herečka, že jo, vy večer hrajete často, tak nemůžete jak si obstarávat tu domácnost, já s tím mám určitou zkušenost. Máte na to nějaký způsob, jak to vy nahradíte tomu partnerovi? Že mu třeba uvařím předtím, než odjedu? Neuvařím. Nebo jak to myslíte? No vůbec, no, že se mu věnujete nějak. Jo, že když přijedu ve 2 hodiny ze zájezdu, že ho zbudím třeba. No to jsem právě nemyslel, tak když se s ním vidíte, vy večer hrajete, on je pryč přes tak, den, ne? To a tam se vidíme. Jo? No, jako poznáme se normálně. Vy mě říkáte. Do lesa nechodíme spolu. No a s tím moderováním, to jste od toho utekla nějak... Děláte ty akce, že jo, pro firmy a tak dále, no, tak jako trošku v tom oboru už jste, ne? Jo, tak to jo. To, já a vy jste taková mluvná asi, ne? Já teďka nevím, co mám odpovědět. No co byste tak chtěla? Tak já jenom tak jako, ano, máte pravdu, moderuju ráda. Ráda, že jo? No, ráda, no. No. Jo. No, tak možná budete dělat talk show, ne? Jo, takhle, se míříme. já jsem... to jednou řekla. A kdybych věděla, že si sednu sem na tu pohovku, tak bych to v životě nevyslovila. Ale ano, sen každého moderátora, nebo dejme tomu 99% moderátorů, ať už jsou jacíkoli, tak je vlastní talk show. No, no. To jo. Ale pak spoustu moderátorů taky ví, že ještě na to nemá, nebo nemá tým kolem sebe a tak. Jako. No, ten takže to zase nemůže důležité. Mít každý talk show. Jako. Nemůže. To ne. Vůbec nejde. Jako. Ale já bych třeba mohl být v tom vašem týmu. Tak vy byste mohl mít svoji vlastní talk show, že jo? Jako. Mohl bych, klidně no. Dvě, jako. Jako vy, jo? Já jako. Uvažuju o tom, že bych si udělal talk show. Jo? A to je dobře. Jako zatím sbírám síly, ale... Nacvičuju, ale uvažuju o tom. A kdybych jí měl, tak by se tam přišla? No, strašně ráda. Jo. No, já bych se těšila celý den. Já taky hlásím. Ne? A víte, co mě napadlo? Já jsem chtěl říct Milušce, abych tam vzal ještě hejmu. To by byla pecka. To by byla pecka. No tak my budeme držet takhle. Pěstičky, ať no, to vyjde. No. Ne, on s ním, ten rozhovor není nic moc, ale on dobře vypadá, že? Jo, no, to je on. On je ozdoba. A o čem bychom mluvili v té talk show spolu? Je, tak to já nevím. To nevím. To já bych chtěl něco s myšlenkou. Jo, s myšlenkou, no tak to nemůžete to mělo... chtít po mně, ale. Právě od vás. Honzo, znáte mě 2,5 měsíce. Od vás to někdo nečeká, v tom je ta bomba. Něco hlubokýho. No a taky se nedočká. Proč? No, to nejde jen tak. Ale tam... vy nejste nějak hloupá, vy jste myslíte, docela chytrá. Jo? No. I vy, lichometníku. Vy jste se hned vrhla do herečky, lichometníku. No jo, dám mu, hele. Ne, zanechalo ne, počkejte, to. Nechte těch smíšků. Ano. Myslíte si, že jste hloupá? Já si myslím, že jsem bývala chytřejší. To každé. Ten se rozkucka. To každé. Ne, já počítám ty leta, už jsme asi na 8 letech. Jako. Ten kriminál nakonec bude do životí, já to vidím, bude do životí. Ponižování hosta v přímém přenosu. Já ji neponižuju. Já s ní spiju sexuální k tomu, stereotypy. Aby ne. Sama sebe jaksi sebevědomě rozkryla. Miluška vůbec hloupá není. Já to vím. Já s ní pracuju. Taky proto, že s ní pracuju. Do deníčku, to, no. To není možný. Jako. Je to možný, je to možný. To neřek, to neřek. No. Co jediné? Je to možný. Je to. Něco se s ním stalo, nic, ale, něco se s ním stalo. Tam je nakročeno na další nějaký, ano, tak já jsem, ale hele Honzo, takhle, já bývala chytrá. Já měla naměřený i vysoký IQ docela, jako, ale IQ ale mě cestou nezajímá. Se to tak jako vytratilo nějak. Ne, ale tak já to z toho, jak spolu pracujeme, jsem vypozoroval. Jo. No. My jsme dneska třeba rozebírali pana Jágra. No. To se mi moc líbilo, Honzo. Jo. No, já bych chtěla, aby kandidoval na prezidenta a aby se jim fakt stál. Jágr? Že to by se mi líbilo, jak na to budete reagovat. Tak jsem vás malinko přecenil něčem, no ale... Tak. To nevadí, ale vy přece musíte mít jako moderátorka perspektivní, hlavně sebevědomí, Miluško. To je to, co vy říkáte, že my Češi rádi děláme pokorný. No.
předstíráme často? Předstíráme malé sebevědomí a předstíráme pokoru. Takhle, a teďka bez srandy. Bez srandy. Já nepředstírám malý sebevědomí a já nepředstírám pokoru. Já jsem pokorná a nemám moc vysoký sebevědomí. A jak to řekneš tady na ty červení pohovce, jak seš úplně... Veď, jak to najednou zní úplně špatný, jinak, jako, úplně blbě. No, blbě to zní. Tak, tak skončíme u toho, jsem pokorná, ne, ale když chcete dělat moderátorku, tak jako tak musíte mít sebevědomí. No dobrý, ale tohle už je jako psychoterapie. Honu. No je, já to dávám zdarma. Ty vole, tady dělám zdarma. Ahoj, no. Mami. Jako. Maminka se na to dívá. Jo, maminka se na to dívá, moc vás pozdravuje. Taky moc zdravíme, doma, no. Já dám holku do pořádku, nebo... A druhá věc je na mě, ale ono to ještě o to pestřejší, že to jsou historky starý 30 let, čili tam se nedá už zjistit vůbec nic. Ne, ale u vás jsem si říkal, byste mohla být jedna z těch, kdo by mohla říct, jak se na mě díváš, nebo jak se na mě díváte. Jo, ne. Netrpíte tím? Netrpím. Já často nevnímám lidi, takže ne. To je tak jedno. Jako, no. Jako, že na ně nevidíte, na ty lidi? Ne, to já vidím dobře, ale nevnímám. Tak jako nekoukám na ně, no. Jo, ne, já myslím, že vám to může bránit i v pohledu někde, ale to... Ne. Tak pojďme. No, a dva a půl roku už tak jako. Co? Dva a půl roku tohle. Děkuju, že to počítáte. Už to nabývá, to je strašný. No tak to je ještě poslední český svobodný rozhovor, hele. No právě, no. No. Ne, to má pravdu, ne, to jsem se chtěl zeptat, tak jak vy na to třeba koukáte, protože vy byste mohla označit řadu mužů, že na vás divně koukali, nebo... Mně přijde jako divný označovat někoho za... jako nějakého sexuálního harašujícího v okamžiku, kdy ta ženská šla s ním na pokoj třeba hotelový. To je snad jasný, svatá ne? Svatá řeč, no. Jako to snad... A... Takhle, pokud nešla z Luxembruce. Takhle, to jo, to je pravda. To zase by byl jiný příběh. Ale jako dokonce jeden můj kamarád má teorii, že prostě jako v okamžiku, kdy se ocitne s nějakou ženskou na pokoji nebo v jednom bytě, takže vlastně ji musí obtěžovat, aby ona si nepřipadala hloupě a neatraktivně. No to je pravda, že? No. A... No to, abych mu to slíbil, jako, ale pak by se vidělo. No. A můj nápad byl takový, že půjdeme do jistoty, že si vezmeme nějakou franšízu, třeba potrefenou husu nebo něco takového. A nebudeme dělat žádný harakiri, přesně tak. Pak nám jednání nevyšla a on říkal, ale zkus se na tím zamyslet. A on se blížil pust, tak jsem vynechal jsem úplně všechno a po zhruba 40 dnech, že mě došlo, že to maso... Po 40 dnech? Tak. Pust trvá po 40 až do 49, mám dojem. Já dělám dvoudenní maximálně. Tak já jsem... A to jenom z nedostatku potravin jako doma. No. Já mám pusty vesměs neplánovaný. To se a vy jste si dal 40 dní. My to máme podobný, doma taky jako moc nevařím, takže... No tak vy se najdete v práci, ne? No, když jsme měli kancelář ve stejné budově, tak ano, ale teď jsme se přestěhovali, protože dělám jiné podnikání a... Občas trpím. Jo, a jak jste dosáhl toho, že vegetariánská, hned ten úspěch byl velmi rychlej, že jo? Já jsem si řekl, že to udělám pro i nevegetariány. V podstatě zásadním rozdílem mezi ostatníma si myslím je ten, že my jsme se od začátku snažili udělat zajímavou vegetariánskou restauraci pro všechny. Aby tam nebylo kázání, nebyl... Ten a ošklíbání se, jakože když někdo... A každý se tam najde, jakoby si najde to svoje. A co bych si tam tak já našel, podle vás? Říkejte, schválně. Vím, že maso říkat nebudete, jsem sám zvědavej, co budete teda lovit. Máme mezinárodní, to je zásadní, a nejde jenom o menu, ale i o ten tým. Mm-hmm. Myslím si, že hodně nám v tom pomohl první šéfkuchař Clayton Powell, byl z Británie, z Londýna. A on vlastně založil v Londýně restauraci, která vyhrála nejlepší londýnskou vegetariánskou restauraci. Pardon, kolik je v Londýně vegetariánských restaurací? Asi. Já si myslím, že to jsou stovky. Jako. Jo. Ne, mě napadlo, jestli nejsou dvě, že jo? No, a on vám teda pomohl v tom začátku, že vařil tady? Přesně tak. A na co byste lidi, mi nabít, lidi jako se nebáli, myslím, ten personál se nebál jako se připojit k bláznivému Zajcovi a viděli tam Clayton Powella, krásného takového namakaného mulata
které ještě pochází z Londýna. A... jsou jedno barvy kuchařů a takovýhle. Tak já jdu na jídlo a kuchař mě nezajímá. Mě zajímá vás výsledek. Určitě jenom. Ne. No vás ne. Takže mezinárodní, autentická, to znamená, ty chutě jsou opravdu... díky tomu, že ten personál je z různých zemí a opravdu z různých kontinentů, tak je hodně pravý. Ale Andrej, co byste mi nabídnul jako k jídlu, jako tradičnímu masaři? No a k vám chodí lidi v poledne i večer? Přesně tak, dokonce i ráno. Nemáme snídaně, ale děláme snídaně pro podnikatele, takže jo. Business. Co to je snídaně pro podnikatele? Tak určité kluby se dohodli s naší restaurací, že u nás budou dělat ranní takové schůzky. Jo, schůzky, jo, jo. Popovídají, dají si jídlo. Dají si mrkev a keca, jako. Přesně. Jo, jo. Pak se rozloučí, každý si dá kedlubnu do kapsy. A... no. No, tak to je v rámci těch trendů, že žijeme zdravě. A oni na sebe dělají, že žijou zdravě, že jo, taky. Samozřejmě i mrkev dostanou, když si vyžádají, ale většinou je to zase něco rafinovanějšího, aby to nebylo jen tak. A zeleninu to máte tady z místních zdrojů, nebo máte nějaký speciální? Zeleninu. Pozor, já bych chtěl, aby to bylo jako bio. Už se tam nezaprasil u vás. Je to bio? Není vše v bio kvalitě samozřejmě. Není jo? Není. A co není bio? Já chci všechno bio a vajíčka chci na podestýlku. To bude možná... Jsem nedávno zahlídl, já vůbec nevěděl, o co jde. Bylo napsáno vejce na podestýlku. Posíláte to taky na telefon? Vy neposíláte jídla? Mm-mm. Proč? Jenom v obědy. V obědy jo, jo. V obědy ano. Tak asi můžu objednat tateráček v obědu, ne? Z à la carte, protože to je jídlo z à la carte. Z... Tak to neposíláte. Tak neposíláme. Bylo to přání kuchařů, když už se tak hodně snaží, tak aby ta doprava to nějak neskazila. Věříte jim, že všechna čest, ale... Děkuju. Proč to neposílaj? Já se nad tím zamyslím. Upřímně taky si říkám, jestli tam není to ega moc. A... No a ještě jsme teda přeskočili, tak bio všechno není, jo? Není. Snažíme se, když je sezóna, tak opravdu kupovat české, kvalitní... Když není sezóna, taky kvalitní samozřejmě, ale nemusí to být v bio. Pardon, byste to dala Andřejovi? Ne. Byste tu svoji porci dala jemu? Ne, no tak já si chvíli tak odložím. Drží si tajly, ne? Drží si ale tajly. Takhle, je to výborný, jo, ale kdyby k tomu byla ještě nějaká flákota, tak by to bylo úplně geniální. Co tomu zoufale schází no, ta topinka s česnekem prostě. No. Standardně se k tomu dává... chlebový čip. Že jo, tak. No jasně. No. A uvídej, i u nás. Já se zatím najím. Tohle je jenom televize. K tomu stejku přátelé mi občas říkají, jestli by jako večer třeba nešlo jako, tak jako změnit, že jo, no. Jenom třeba pro ně, ale zatím držíme se. Ani jsme kamarády. Ani. A on je to vlastně, kdyby to člověk dělal doma, tak ještě ušetří, že jo? to není zase taková pravda. Jak to? No vlezte si na to a moubej, tu by vám mohl posílat. Kdyby laskavě postal kočí gub, tak můžete navařit, jo. Neposílá blbý fotky a pošle houby, ale... Je to časově pracné, ono, co se týče ingredient, zase 100% peppermintová? Fermentovaná. Jo, fermentovaná. Co? Vraťte mi mochovskou zeleninu. Hele, a... Ale ty náhražky jsou většinou bez chutě a ta chuť se tomu přidává. Co to bude, no? A mě teď napadlo, co dělat třeba ptačí hnízda. Jako takový... Jako kašírovačku. No. No, to je to, co vy popisujete, ten Tejtane, nebo jak se to jmenuje? Worn Seitan, ten pech. No to mně přijde, jako, že jsou to úplně nový nějaký žrádla. A já o nich v životě neslyšel. Na západě i hodně na východě se to jí už dost dlouho. Třeba... Tempeh, to je z Javy, z Indonésie, a říkají tomu taky javské maso. Javské maso. Tempeh. Seitan, taky si myslím, že víc fázy najdeme, než někde na západ. Tak neměli no, ne, maso, tak s tím zkoušeli? A... Já vím, ale tak to je tempeh, seitan, pak tempeh, korn.
Sojový maso. Bonton. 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 Chanson. Co ještě? Zas tak tolik těch náhražek není a my se snažíme, třeba ve Wellingtonu není žádná náhražka. Ve Wellingtonu. Přesně tak. Ve Wontonu taky ne. Máte pravdu, že obecně vegetariánská jídla jsou pracnější. Pracný, no, proto já A to je důvod, jsem. Proč to není tak levný, jak pozor, já jim hlavně chleba, což není maso. Takže já jsem částečně vegetarián. Existuje krásný pojem, flexitarián. A ono je to, hrozně in, a co protože to nikdo neví, co znamená flexitarián. No já taky ne. Jakože i flexi, flexitarián. Takže občas si dá maso prostě. Občas. Občas, ale co zná občas, nikdo neví, jestli si dáte no, když se 7krát němu... týdnu nebo jenom jednou. Je a flexitarián je jakože to je flexibilní. No tak to jsem já. A já bych mohl říct, že jsem chlebatarián. Mně přijde nejjednodušší chleba, to dám do topinkovače, vyndám a jim. A ještě to zdržuje ten topinkovač, chtěl bych rychlejší. Abyste pak jednou nebyl, to jsem slyšel zase od známého, krásný pojem, přelepkovaný. Ne, já jim žitnej chleba. Tak pozor. Pan je znalec. Ne, ale že ty topinkovače mě přijou pomalý, nemáte tam rychlej? Máme stejný. No to nejde, že jo, urychlit. Proto máme pizzapec a... Máte pizzapec? A vy tam děláte i pizzu? Děláme i pizzu a děláme tam vlastní pečivo. V podstatě veškeré pečivo, které servírujeme v restauraci, tak je vlastní výroby, vlastní pece. A ještě to připravuje pán z Uruguaye, což je taky neúplně obvyklá tradice. A ta pizza pec je na dříví nebo na elektriku? Je i na dříví, i na plyn. Jo, máme takže plyn. Na lidi děláte, že je na dříví, ale vzadu jede. Máme plynovou předtím. Vzadu jede elektrika nebo plyn. Jo, a vepředu jako polena praskají. Tak plyn se zlevňuje. Tři polena za dva dny, ale... No to tak musí být, no tak ten efekt je dokonalý. No a kolik tak to bude stát, když tam půjdu na večeři? Večeře... Ve dvou? Ve dvou počítejte 12 let až 2000. No tak. Ale i s vínem. I s vínem? I s desertem, opravdu jako se vším. Jako se vším, jo. Kolik vína je za tomhle? No. Kolik lahví? Jedna. Jedna, jo? To je jaký dobrý víno? My se zakládáme hodně na českým domácím vínu a jo. Samozřejmě máme, jak prostě tvrdíme, že jsme mezinárodní, tak máme i mezinárodní vínou kartu. Jo. Nejdete z každého. No tak z vás se stal nakonec úplný profesionál v této oblasti, že? Ale ne, já už jsem to předal 1. prosince 2016 vlastně kolegům. Teď se věnuju přípravě jiného projektu. A co? Co chystáte? Je to taková netradiční zábava, kde se budete bát, kde se budete smát, kde... To vypadá na manželství, ne? Budete hádat prostě se vším všude. A kde to bude? Bude to v Vršovicích v takovém areálu v Petrohradsku. A to se postaví něco jako? Ne. Šli jsme do pronájmu. Je to bývalá výrobna, upřímně ani nevím čeho, ale krásná historická budova. A my jsme se snažili udržet ten industriální styl a k tomu přidáme prostě ale zábavu. Ale vy jste takovej tvůrčí, že jo? A vy jste i předtím letím dělal jiné věci? Ano, já jsem takový startuper, no. Jako... Rád něco spustím a pak honem předám. Já taky, no. Ale už jsem leta nic nespustil. Tak ale sám sebe tady... někdy spustím, ale to je tak všechno. To věřím, že ještě je hodně brzo. To je pravda. No teď je vám, kolik jste to říkal už? 34. 34, protože jsem na začátku se ptal. No tak to vy toho ještě nastartujete hodně.